100, pravá 2. Pravá 2. 150, levá 3. 150, levá 3. A brzda pravá 4, pozor. Levá 3. A brzda pravá 4, pozor. Do pravé 2. Do pravé 2. Do levé 2, 3 přes horizont hrboli venkem. 2, 3 přes horizont hrboli venkem. Do pravé 2, 50. Pravá 1, do pravé 2, do levé 3. Do pravé 2, do levé 3, do levé 1. Do pravé 2, do levé 2. Pravá 2, do levé 2. Do pravé 2, 3 nekat. Do pravé 2, 3 nekat. 50, pravá 1. Do levé 2, 3 nekat hrb. 50, levá 2, do pravá 2, 3 na konci dlouhá. 50, levá 2, 3 nekat štěrk. 50, levá 2, 3 nekat štěrk. 150, pravá 1, do levé 1. Pravá 1, do levé 1. 50, pravá 2, do levé 2, 3 nekat. Do levé 2, 3 nekat přes horizont hrb. Do pravé 2, 3 nekat. Do pravé 2, 3 nekat. 150, pravá 2, 3 venkem. Pravá 2, 3 venkem. Do pravé 2. Do levé 2, 3 nekat. Do levé 2, 3 nekat. Do pravé 2. 50, levá 3. A 50, pravá 2. Do levé 2. 50, pravá 2. Do levé 2 a 50, brzda, pravá 2, do levé 6, pozor. Sto, horizont 30, levá 2, do pravé 2. 30, levá 2, do pravé 2 a 150, levá 1, 150, levá 1, do pravá 2, 3, nekat. Do pravá 2, 3, nekat, horizont do levé 2 a 150, levá 3, pozor, 150, levá 3, pozor. A 50, pravá 2 dlouhá, pravá 2 dlouhá, do levé 2, 3, do levé 2, 3, do pravé 2, horizont do levé 2, horizont do levé 2, a 50, pravá 2, do levé 1, a brzda levá 2, 3, nekat, do pravé 3, nekat, brzda levá 2, 3, nekat, do pravé 3, nekat, 150, levá 2, 150, levá 2, 200, pravá 2, do pravé 1, pravá 2, do pravé 1, 50, pravá 2, 3, 50, pravá 2, 3 a 100, levá 2, 100, levá 2 a 150, levá 2, 3 přes horizont, levá 2, 3 přes horizont, do pravé 2 nekat, do pravé 2 nekat, do levé 3 nekat a 30, pravá 2, 3 nekat, pravá 2, 3 nekat, do levé 2, 50, brzda retarder zprava. 50, pravá 2, do pravé 3, pravá 2, do pravé 3 a do levé 3, do levé 3 a do pravé 4 a do levé 2 nekat, pravá 4, do levé 2 nekat a do pravé 6 nekat a do levé 3, pravá 6, do levé 3, 150, brzda levá 6, brzda levá 6, do pravé 3 nekat. 50, pravá 1, levá 1, do levé 2 nekat, levá 2 nekat, do pravé 3 nekat, pozor, 100, levá 1, pravá 2 nekat, pravá 2 nekat, 200, pravá 1, do levé 2, pravá 1, do levé 2, 150, levá 2 a 50, levá 2, 3 nekat, 50, levá 2, 3 nekat, do pravé 2 nekat, levá 2, 3 nekat, do pravé 2 nekat. 200, levá 2 dlouhá, 200, levá 2 dlouhá a 100, pravá 2 nekat, 100, pravá 2 nekat, do levé 2, 3 přes horizont, do levé 2, 3 přes horizont a 150, brzda pravá 5, 150, brzda pravá 5 a do levé 3 a 30, brzda pravá 4 nekat, pozor, do levé 3, brzda pravá 4 nekat, do levé 3, 100, pravá 2, 3, dlouhá, brzdička, horizont 30, levá 4, nekat. Horizont 30, levá 4, nekat. 50, pravá 2, pravá 2, levá 1 a 100, pravá 2, pravá 2 a 150, brzda, levá 4. Brzda, levá 4, 50, pravá 1, do pravé 4, nekat, do pravé 4, nekat.
do levé 2. 100 pravá 2. 100 pravá 2. A 50 pravá 3 nekat. Pravá 3 nekat, do levé 3 nekat. 50 levá 4. Levá 4, do levé 2. A do levé 3. Do levé 3 a do pravé 3. A do pravé 3. Pravá 3. Do levé 2 nekat. Do pravé 2 nekat, do levé 1, do levé 2 přes horizont a 50 pravá 2, 3, 50 pravá 2, 3, do levé 1, 200, horizont do levé 2, 200, horizont do levé 2 a 50 brzdička pravá 3, 50 brzdička pravá 3 a 100 levá 1, do pravé 2. Levá 1, do pravé 2 a do levé 1 a 150, brzda levá 3, do pravé 2. Brzda levá 3, do pravé 2. 150, levá 2. Levá 2 a 100, levá 1. 100, levá 1, 200. Pravá 1, dlouhá, do levé 1. Pravá 1, dlouhá, do levé 1. A bude brzda levá 3. Brzda levá 3. 50, pravá 2. A 50 pravá 2 na konci 3 a 30 brzda pravá 5 nekat. Na konci 3, 30 brzda pravá 5 nekat. 50 levá 2, 50 pravá 1, do levé 1, brzda levá 6. A brzda levá 6. Horizont a za nimi 30, brzdička pravá 2, 3 venkem, 30 brzdička pravá 2, 3 venkem a 50 pravá 2, 50 pravá 2 a 150, brzda horizont levá 3, brzda horizont levá 3 a 50, levá 2, 3, 50 levá 2, 3, 150 pravá 2, do levé 1, do pravé 3, nekat pozor. Do pravé 3 nekat pozor, do levé 2, 3. Do levé 2, 3. A 100 levá 2. 100 levá 2. 50 pravá 2, do levé 1. 50 pravá 2 přes horizont nekat. 50 brzdička pravá 2, 3 nekat. A 50 brzda levá 4 nekat. Levá 4 nekat, 150 pravá 2 přes horizont do brzdička levá 3 nekat. 150 pravá 2 přes horizont, do brzdička levá 3 nekat, do levé 1, 150, 150 levá 1 a 100 pravá 2, brzda pravá 3 nekat. 100 pravá 2, brzda pravá 3 nekat. Pozor. 50 brzda pravá 5, pravá 5, do pravé 4, do pravé 4, do pravé 2, do levé 2, do pravé 2, 50 levá 2, do levá 2, 3, do pravá 6 zabalík. Pravá 6 zabalík, do pravé 5, do levé 6 nekat, do levé 6 nekat. 50 levá 3, do levá 2, 3, levá 3, do levá 2, 3 a do pravé 3. A 30, pravá 2, 3, do pravé 2. Do levé 2, 3, 4, 2, 3, 4, do pravé 2, 2, 3, 4, do pravé 2, do levé 1, do pravé 2, do levé 1, do pravé 2, 100 levá 2, do pravé 2, 3 nekat, do pravé 2, 3 nekat, horizont full, 100 pravá 3 nekat, 100 pravá 3 nekat, levá 3 nekat, pravá 2 nekat, levá 2, 150 pravá 3 přes horizont, pravá 3 přes horizont a 50 pravá 2, 50 pravá 2, 150 brzda levá 3, 4, 150 brzda levá 3, 4, 30 pravá 2, 30 pravá 2, 150 pravá 2 a 100 pravá 2 a 100 brzdička levá 2, 3, brzdička levá 2, 3 a 100 pravá 2, 100 pravá 2, 150 levá 2, 150 levá 2 a 100 brzda levá 3, do pravé 5 pozor, do pravé 5 pozor, 50 levá 2, 3 venkem, 50 levá 2, 3 venkem, do levé 3, do levé 3 a do pravé 2 a do pravé 2, 3
dopravé 2 a dopravé 2, 3, 50 levá 2, 3, 50 levá 2, 3, 50 levá 2, dopravé 1, 50 horizont 30 pravá 2, 3, pozor, horizont 30 pravá 2, 3, pozor, do levé 2, 3, 50 pravá 3, levá 2, 3, 50 pravá 3, 50 pravá 1, levá 1, pěkně, 150 pravá 2, do levé 1, pravá 2, do levé 1, a 150 horizont do levé 3, pozor. Dobrý. Tak teď jo. Že jo? Teď jo.